nezapomenu na den, kdy se narodil můj bratr. Konstantin byl tehdy slabý a křehoučký. Otec musel rychle zavolat kněze, kdyby ho náhodou k sobě povolal Bůh. Ty to zapisuješ? Musím. Jedině písmo dovede přesně zachytit, jak to bylo. Jinak se slova překroutí. Dobře. Odmala jsem Konstantina pozoroval s obavami i úctou. Byl výjimečný. Vnímal svět i Boha kolem sebe jinak než ostatní. Citlivěji. Otec nespokojeně sledoval, jak se Konstantin stále více upíná k Bohu. A raději jim neposlal na studia práv, abych právě já byl ten, kdo zachová rod. Řadu let jsme se neviděli. Já jsem po konci studia odešel do slovanské oblasti Strimonského kraje, kde jsem se stal vysokým státním hodnostářem. Otec krátce před svou smrtí napsal doporučující list, aby byl bratr přijat na císařském dvoře v Konstantinopoli. Konstantin byl přijat císařem Michaelem III. A brzy se začlenil mezi uznávané učence. Byl vysvěcen na diákona a ustanoven knihovníkem v nejvýznamnější knihovně křesťanského světa. Tenhle mladík? S ním se mám bavit? Nebo s ním mám zápasit jako v cirku? Pověz mi, otče. Byl jsem na svého bratra velmi pyšný. V disputacích se uměl střetnout i s velkými učenci naší doby. Michael III. Jej vysílal na daleké cesty, kde plnil misijní poslání. Cítil jsem se všedními starostmi světa velmi unavený. Opustil jsem svůj úřad a vstoupil do kláštera na Olympu v Malé Asii. Slibuješ navždy se trvat v klášteře a plnit svěřené úkoly? Slibuji. Setkání po letech s mým bratrem bylo pro mě velkým překvapením a radostí. Nad Soluně jsem vypustil svého sokola. Čekal, kdo mi ho přivolá. Volal jsem sokole, sokole. Vrať se mi zpět. Bez tebe by se mi nelíbil svět. Brácho, ty jsi už velký.
Pojď, posaď se. Michaeli. Přijal jsem řeholní jméno. Metoděj. Metoděj. Jak je to dlouho? Hodně. Byli jsme zase spolu, vzdálení světským starostem. Zdi kláštera jsme ale museli opustit. Michal III. Pověřil Konstantina další misí k Chazarům. Byla to naše první společná cesta, pro Konstantina zvlášť vzrušující. Mohli jsme se pokusit objevit ostatky svatého Klimenta, kterého Konstantin velmi uctíval. Zmáčení a udření jsme prohledávali každý kout pobřeží, kde byl Kliment údajně pohřben. Nakonec jsme je našli. Ostatky papeže zabitého před stovkami let bezvěrci. Nalezení Klimentových ostatků znamenalo mnoho pro celý křesťanský svět. Nepochyboval jsem, že uspěješ, ale že takto překonáš mé očekávání. Přej si, co chceš a máš mé slovo, že všechno bude splněno. Jsem unavený, pane. Chtěl bych si odpočinout. Na odpočinek ale nebyl čas. Do našich životů zasáhly události na vzdálené Moravě. Řím stále mlčí. Kdo je pro poselstvo do Byzance? Moravský kníže Rostislav Svatopluku. opakovaně žádal o vyslání učitelů z Říma, aby mohl na svém území upevnit křesťanství. Pomoci se však nedočkal. Obrátil se tedy na byzantského císaře Michaela III., který k tomuto úkolu povolal, jak jinak, Konstantina. Já vím, že je to pro tebe těžké, filozofe, a že jsi unavený. Mají jejich lidé knihy ve svém jazyce? Nemají. Ale bez knih přece nelze ničeho dosáhnout. A jak jim chcete dát knihy, když Slované nemají ani písmo, které by odpovídalo zvláštnostem jejich jazyka? Písmo je boží dar. A Bůh ho dá tomu, komu chce. Kdo jiný by to mohl dokázat, když ne ty? Znáš tolik jazyků a ve všech čteš i píšeš. Ukáže-li mi Bůh, jak najít písmo pro Slovany, bude to výraz boží vůle a požehnání naší cesty. Prvnímu písmenu nové abecedy dal Konstantin podobu kříže, čímž bylo vznikající písmo požehnáno. Další písmena hledal i v jiných abecedách, především v řecké. Dbal na to, aby každá hláska slovanského jazyka měla svůj slovanský znak. Tím docílil snadného psaní podle pravidla piš, jak slyšíš. A tak vznikla glagolice, nejstarší slovanské písmo. Zatímco my se chystali na cestu, na Moravě vládnul boj mezi křesťanstvím a pohanstvím. Co to děláte? To nesmíte! Oni nás potrestají! Kníže Rostislav byl jako mezi mlýnskými kameny. Oporu u franských kněží hledal těžko. Chtěli být sami hybateli událostí a odmítali mše v jiném než v latinském, pro Slovany nesrozumitelném jazyce.
Taková opovážlivost vyžaduje exemplární trest. Co to má znamenat? Dám toho nezna boha zbičovat. Zapamatuj si, že u nás o trestech rozhoduji výhradně já. Nikdo jiný na to nemá právo. Nenechal jsi snad utopit všechny staré modly? Vynesl peruna, vzepřel se tvé vůli. U nás takovéhle lidi pranířujeme. Tak si rozhoduj vnitře, ale ne na Veligradu. Přece to nenecháte bez odezvy. Kriste, náš živote a naše zmrtvých stání, požehnej těmto lidem a jejich dílu. Ty, který jsi vždycky přítomný mezi těmi, kteří tě milují, dej, ať na své cestě nikdy nezabloudí a šťastně dojdou k cíli. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. A tak jsme vyrazili na dalekou cestu. Po cestě se k nám přidávali další a další lidé. Všichni jsme byli plni očekávání. Co nás na Moravě čeká? Jak velká je ta země? Kolik tam žije lidí? Jak nás vůbec přijmou? Kníže? Nechci nic vyčítat, ale takhle svou zemi nikdy nezměníš. Jsou to prostí lidé. Sám dobře víš, otče, že přerod od starého náboženství ke křesťanství je dlouhý a náročný proces. S tímhle přístupem jistě. Takže už o tom mluvíte. Žili takhle od nepaměti. To jim to mám najednou zakázat? Všechno zbořit? Podle mě se to násilím nevyřeší. Jen se tím všechno zhorší. My máme jinou zkušenost. Na tyhle lidi je třeba být důsledný. V každém případě budeme muset spravit biskupy v Pasově a Řezně. Ti to potom oznámí králi, nemyslím, že se mu to bude líbit. Tedy bratr Ivan má pravdu.
Přece nechceš, aby si o vás křesťanské národy mysleli, že jste barbaři. Jsem stejně věřící jako vy. O tom nepochybuji. Ale koho to zajímá? Kníže Barbaru. Docela vtipná přezdívka, nemyslíš? Vždyť je to ostuda. Jestli teď tvoje země něco potřebuje ze všeho nejmíň, tak je to posměch. Podle mě se bez franků neobejdeme. A proč ne? To jim chceš pořád odvádět tribut? Rád bych se mýlil. Ale jsou to naši nejbližší sousedi. A jsou mocní. To nezměníme. To jistě ne, ale můžeme změnit sebe. Co pak to nechápeš? Mně nejde o Franky, ale o nás. Jestli přijdou slovanští kněží, upevníme křesťanství nejen tady, ale můžeme ho šířit i mezi ostatní Slovany na sever, na východ i na jih. Na tom musíme stavět. Na takový stát a mocnost by si netroufl nikdo. Ani Frankové. Jestli to vyjde. Musí to vyjít, pokud budeme držet spolu. Dokážeme to. Co ti je? Suchá nemoc. Jak dlouho to víš? Kdybych tohle věděl, nikdy bych nedovolil císaři, aby tě na tuhle cestu posílal. Rozumíš? Už víš, proč jsem se ti o tom nezmínil. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens, Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Ite missa est. Deo gratias. Kdo jste? Jste Slovani. Ano, Jsme křesťané. Jdeme na Moravu za knížetem Rostislavem. není to daleko. Takže už jsme na Moravě. Ne. Morava je západním směrem. Na Veligrad je to 6 dní cesty. Tímhle směrem je země knížete Kocela. My nepodléháme žádnému z nich. Které z tvé štědré ruky přijímáme, Skrze Krista, našeho Pána.
No konečně. Vítejte na Veligradu. Děkujeme. Zde je dopis od našeho císaře Michaela III. Císař Michael III. Moravanům napsal: Bůh, který chce, aby každý došel poznání pravdy, učinil i nyní za našich let, zjeviv pro váš jazyk písmena, abyste i vy byli připočteni k velkým národům, které slaví Boha svým jazykem. Jsme rádi, že jste tady. Na Moravě je každá posila dobrá. Ale nedělejte si iluze, že tyhle lidi něco naučíte. Jsou to berani. Můžete jim hlavou třískat o zeď, stejně s nimi ani nehnete. Kdyby mě někdo mlátil hlavou o zeď, taky bych neuhnul. Chci říct, že s těmi lidmi nic nehne. Proč myslíte? Prostě to vím. Děkujeme za upozornění. Pojď. Nezdal se ti kníže Rostislav zklamaný? Zklamaný? Spíš nadšený. Vždyť to bylo skvělé uvítání. Bylo to poprvé, kdy mohl přivítat vyslance nejmocnějšího vladaře světa. Sám mluvil o tom, jak je rád, že císař uznává jeho suverenitu. Já myslím, že jste nebyl zklamaný z nás. Žádal o biskupa, který by tu mohl založit samostatnou moravskou církev. A místo toho přišla jenom menší skupina kleriků. Musíme mu vysvětlit, že tohle je teprve začátek. Musíme zjistit, jaké zde panují církevní poměry. Dostanete tolik žáků, kolik budete chtít. Zároveň tě usazují do svého hlavního moravského kostela a svěřují pod tvoji pravomoc veškeré moravské duchovenstvo. Bylo to jako sen. Ostatky svatého Klementa nám všude otevíraly cestu i srdce. Rychle jsme začali pracovat s novými moravskými žáky, abychom jim postupně předávali vedení moravské církve. Neučili se s námi na ničí příkaz. Cítili, že toto je správná cesta, po které mohou jít. Rostislav byl velký muž. I přes nepřízeň franských kněží dál chránil své zájmy. Postaral se o náš klid, abychom mohli dokončit svoje největší dílo.
Moravané, dnes děkujeme Bohu za to, že je evangelium přeloženo do vašeho jazyka. Slyšte všichni lidé slovanští. Slyšte slovo. Od Boha přišlo. Slovo, jež krmí lidské duše. Slovo, jež sílí srdce i rozum. Slovo to, jež vede k poznání Boha. Otče arcibiskupe, měl by si svolat synodu. Je třeba zakročit. To je to na Moravě tak zlé? Ti dva Řekové mají čím dál více příznivců a velkou oporu. Konstantin nedávno dokončil překlad všech 4 evangelií. A ten druhý, Metoděj, píše nový zákoník. Kníže ho určitě zavede. Na druhou stranu jsem však slyšel, že slouží podle římské liturgie. Ano, ale mše slouží ve slovanštině. Co si o tom myslíš ty, Vichingu? Sloužit mše slovansky, to je neslýchané. Se vším chodí za nimi. Na mši. Ke zpovědi. A to se divíte, když jim rozumí? Bohužel, to je ta slovanština. Konstantin neustává v práci. Je neúnavný a milovaný učitel. Milovaný, nemilovaný. Tady jde přece úplně o jiné věci. Přihrcují si od někud z Tramtárie a obrátí celou Moravu na ruby. Jak se vůbec můžou odvážit na území, které spadá pod naší jurisdikci? Ale bratře biskupe, pro Moravu jste hodně udělali, ale právně je to misijní území. A jako takové je otevřené všem křesťanským učitelům. To přece nemyslíš vážně, oče arcibiskupe. A že to říkáš zrovna ty, který by měl křičet nejvíc. Jako salzburský arcibiskup bys měl hájit práva naší víry jako první. Na Moravu máme jistě morální právo my. Pracujeme tam pomalu už 100 let. Ale důvod k zásahu je jiný. Nikdo dnes nemůže ověřit jejich pravověří. Co vyslovují při mši? Jak zní krédo? A jaké dávají rozhřešení? Platné nebo neplatné? To je ovšem vážné, kdyby se pod pláštíkem nesrozumitelného jazyka rozmohly bludy. Dokud tam budou, budou mít navrch. Musíme se jich zbavit. Po více než 3 letech jsme vychovali dostatek žáků, kteří byli připraveni k vysvěcení v Konstantinopoli. Pro Moravu to znamenalo mnoho. Velmi mnoho. Mohla mít svoje vlastní kněze a biskupy. Nastal čas odjezdu. Bůh vás provázej. Bůh s tebou. S vámi. Když jsme v Benátkách chtěli nastoupit na loď, donesly se nám špatné zprávy z Byzance. Císař Michal III. Byl zavražděn a mému bratrovi se zhoršilo zdraví.
Přes moře stejně nemůžeme. Ty jsi příliš slabý a cesta lodí je v zimě nebezpečná. Ty šel ses domů, viď? Myslel jsem, že ještě uvidíme matku a že se vrátím do kláštera. Bože. Bože, jak podivně nás vedeš. Jestli nechceš ztratit Velkou Moravu, jednou provždy musíš zasáhnout, můj pane. Teď, anebo nikdy. Ale jak to chceš provést? Poštve na ně všechny, které znáš. Požádej biskupa v Řezně. Napiš do Salzburgu. Vyšli posly do Pasova, vzkaž do Benátek. Stihneme to? Pokud vím, ti dva už jsou dávno na cestě. Musíme. Bratři se zdrželi v Panonii na dvoře knížete Kocela. Získali ho pro slovanské písemnictví. To už jde i proti papežským zájmům. Stěžuj si. Vyžaduj. Naříkej. Žaluj. Dobrá, hned zítra se do toho pustíme. Svolám všechny bavorské biskupy na poradu. Jsi panovník. Z boží vůle král. Zastav je, dokud je čas. Oni ohrožují jednotu církve. Myslíš, že bych se měl obrátit přímo na Řím? Jestli se Konstantinovi s Metodějem podaří vysvětit nové slovanské kněze, může být pozdě. Ty dva se nesmějí dostat do Konstantinopole. Nikdy. Za žádnou cenu. To je neslychané. Vždyť je to hereze! Jistě, že sloužit mše ve slovanštině, kdo to kdy viděl, to je drzost. Co o tom soudíš ty, Jane? U knížete Kocela slavili nevídaný úspěch. Sám Kocel se prý naučil slovanskému písmu a svěřil jim dalších 50 učedníků. Ti dva cíleně budují samostatnou slovanskou oblast a v ní svou na všech nezávislou církev. A to si všiml až teď? Musíme neodkladně napsat dopis do Benátek, aby jejich tamní patriarcha proti ním zasáhl. A nejen tam. I král Ludvík posílá svého důvěrníka do Říma, aby celou záležitost přednesl přímo papeži. Správně. V Římě je jistě dostatek biskupů a kardinálů, kteří tím budou přímo pobouřeni. Pořád nemůžu uvěřit, že je to možné. Obyčejní dva kněží, kteří snad nejsou ani biskupové. Ovšem, že ne. Jeden je pouhý kněz a druhý snad dokonce jenom jáhen. Zavádějí nové pořádky na Moravě. A teď i u Kocela. Uspořádat synodu v Benátkách není špatný nápad. V každém případě se z těch nestoudností musí ti Řekové zodpovídat. Jsou to nesmysly. Ale nebezpečné nesmysly. Pokud dojde k veřejné disputaci, tak to nemůže obstát. Jak to, že jsi vytvořil Slovanům písmena a vložil je do písma svatého? Jakým právem ses odvážil pořídit Slovanům knihy v jejich jazyce? Jsou jen 3 jazyky, kterými je možno chválit Boha. Hebrejsky, řecky, latinsky. Což pak nepadá déšť na všechny stejně? Nesvítí slunce rovněž na všechny? Nedýcháme snad všichni tentýž vzduch?
Jak to, že se nestydíte brát v úvahu jen 3 jazyky a všem ostatním národům přikazovat, aby byli slepé a hluché? Řekněte mi, děláte Boha bezmocného, jako by písmo dát nemohl? A nebo závistivého, jako by ho dát nechtěl? A konečně i sám Kristus říká, jděte ke všem národům a učte je. Děkuji Bohu, že mluvím více jazyky než vy všichni. Ale ve shromáždění chci raději říci 5 slov srozumitelně, abych i jiné poučil, než 1000 slov jazykem, kterému nikdo neporozumí. Po Konstantinově úspěchu v Benátkách přišlo pozvání do Říma. Cesty ke svatému stolci jsme se obávali. Jak nás přijme nový papež Hadrián II. Přivítání, které pro nás město Řím přechystalo, bylo ale velkolepé. Vyrazilo nám dech. Jistě nám pomohla přímluva svatého Klimenta, jehož ostatky jsme papeži přivezli. Pravíte, že jiným jazykem než 3 z kříže může mluvit o Bohu a číst mši jen rozkolník nebo šílenec. Což nevíte, že jsou národy, které ovládají umění písma a vzdávají Bohu slávu každý svým jazykem? Proč chcete ostatním zavřít cestu? Nepamatujete, co sám Kristus říkal apoštolům? Jděte a učte všechny národy. Všemu, cokoliv jsem vám přikázal. Protivíme se tedy Božímu příkazu my, když tak činíme? Nebo spíše vy? Pilátníci, kteří věříte, že o jazycích rozhoduje Pilát a ne Bůh. Konstantin v disputaci uspěl i před papežem. Hadrián II. Schválil uznání slovanského jazyka jako bohoslužebného a potvrdil Konstantinův překlad evangelií. Na znamení oprávněnosti jej položil na oltář. A pak nastala nejkrásnější chvíle našich životů. Naši žáci byli právě v Římě, vysvěcení na jáhny a kněze. Dominus vobiscum. Otče náš, jenž jsi na nebesích, jenž jsi na nebesích, chléb náš vezdejší, dej nám dnes, přijď království a odpusť nám naše viny. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Byl to asi nejkrásnější moment našich životů. Věděli jsme, že všechno to úsilí mělo smysl. Ani vědomí Konstantinova blízkého konce neskalilo naši radost. Splnili jsme slib daný Bohu. Teď už jste vysvěcení. Vraťte se na Moravu a pokračujte v našem díle. A vy? My tu musíme ještě zůstat, abychom dosáhli od papeže vysvěcení biskupa, který by se mohl stát hlavou slovanské církve na Moravě.
Doneste Moravě radostnou zvěst. Nevracej se na Olymp, Metodi. Vím, jak moc ho miluješ, ale nemůžeš kvůli hoře opustit naše dílo. Slibuješ žít celý život v odříkání? Slibuju. Vrať se na Moravu. Bez nás, bez tebe to nedokážou. Je postříhává služebník Boží, Cyril, ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Bojím se, že dokud Morava nebude samostatná, naše dílo nebude ukončeno. A k tomu dílu nás povolal Bůh. Prosím. Teď už jsem volný. Od této chvíle nejsem ničí sluha. Ani císařů. Jen samotného Boha. Nebyl jsem a stal jsem se a jsem na věky. Jako mnich žil můj milovaný bratr jen 50 dní. 14. února roku 869 zemřel. Pánové země i vše, co ji naplňuje. Vesmír i vše, co v něm žije. Kříž budoucího moravského biskupa. Krásný, že? Ber to jako příslib, Aibene. Možná to nakonec budeš ty, kdo se stane biskupem na Moravě. V cestě nám stojí ještě Metoděj. Na Moravu se Metoděj nedostane. Kolik překážek se těm dvěma podařilo překonat. Jakoby nad nimi držel ochrannou ruku sám Bůh. Nesmysl. Jsou to rouhači. A Metoděje čeká stejný osud jako každého odpadlíka. Mě dělá větší starosti Rostislav. Slyšel jsem, že si proti němu vyslal silné vojsko. Roztříštilo se o Veligrad jako o skálu. Je to nedobytná pevnost. Rostislav je dobrý bojovník. Mazaný vůdce, ti Moravané se kolem ní semkli jako hradba. Možná znám klíč, který tu pevnost otevře. Vítám tě na Nitravě, Aibene. Pozdrav, kníže. Co tě k nám přivádí? Nesu ti zprávu. Správně. Zmiz.
Myslím, že by tě ta zpráva vážně měla zajímat. Je z Veligradu. Něco nového u Rostislava? Chystá se tě zradit. A proč by to dělal? Bojí se. Tvá síla stále roste. Nechce se dočkat toho, že budeš silnější než on. Proč bych ti měl věřit? Co pak si to nedokážeš představit? Ty, kníže, pán celé Moravy? Jak dlouho chceš trčet tady? Na Nitrávě, když můžeš sedět na Veligradu? A co král Ludvík? Jaký k tomu má postoj? Přijal by mě jako vládce Moravy? Proto jsem tady. Rostislav porušil smlouvy. Se zbraní v ruce se vzepřel proti svému pánu. Nehodný vazal. Zasluhuje smrt. Aby si viděl, pse, že pravý král umí být uznalý. A ví, co je milost. Ukážeme ti laskavější tvář. Zmizíš ze světa. Ale nechám tě naživu. Z Říma jsem se vracel na Moravu jako papežský legát a panonský arcibiskup, vybavený papežským listem, který začínal slovy Gloria in excelsis Deo. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Frankové! To jsou Frankové! Vždyť víra bez skutků je mrtvá. Co chcete? Žádali jste proto učitele nejen u této velekněžské stolice, nýbrž i u zbožného císaře Michaela, že vám poslal blaženého filozofa Konstantina i s bratrem. Ti pak, když se dozvěděli, že vaše země přísluší pod pravomoc papežské stolice, neudělali nic mimo kánon, ale přišli k nám nesouce ostatky svatého Klimenta.
Jeďte. My pak jsme pocítili trojnásobnou radost a rozhodli se, že pošleme Metoděje, syna našeho, do vašich krajin, jakožto muže svrchovaně moudrého a pravověrného. Svatopluk, kníže Svatopluk, veliký panovník Moravy. Zrádce. Zrada to není hezká věc. Tvůj strýc by ti o tom mohl vyprávět. Nevidí, už nemá oči, ale jazyk jsme mu nevytrhli. Povídat byste si mohli. Bože, odpusť. Jsi vážně myslel, že když mi vydáš Rostislava, že nechám vládnout tebe? Jsi hlupák, příteli. Morava je příliš vzácná, aby tam mohl vládnout blbec. Kriste, co jsem to udělal? Vlastně jsem ti přišel poděkovat. Moji biskupové se velmi radují. Já sám jsem poslal na Veligrad nový oltářní obraz. Je celý ze zlata. Nádherný. Jako stvořený pro právoplatnou latinskou mši. To se ti nepodaří. Jsi sice padouch, ale Moravu nezlomíš. Tvá markrabata Moravané nikdy nepřijmou. Nikdy. Jsi tak zvrhlý? Nebo jsi blázen? Víš, kolik jsme v Panonii založili kostelů? Myslíš, že se jen tak vzdáme plodů své práce a necháme tě kazit pravou víru byzantským bludem? Hamba! Tyhle neslychané novoty jen zakrývají hlásání herezí! Poleďte, bratři. Nemá slav, potí se jak při peci. A divíte se? Vždyť se přu s hrubou čelátkou. To si odmykáš! Mluvím pravdu před císaři a nestydím se za svého pána Ježíše Krista. Dělejte si se mnou, co chcete. Neboť nejsem lepší než ti, kteří pro pravdu v mnohých mukách přišli i o život. Co se děje? Jan z Benátek, biskup Hermanrich, Wolfram, Viching. Co je s nimi? Přicházím jako jejich vyslanec. Vyhnali je z Moravy. Všechny. Vzpoura. Moravané si myslí, že si Svatopluka zabil. Na Moravě vypukla vzpoura. V čele jim stojí Slavomír, jeho příbuzný, a postupně dobývají hrady. Bastardi. Pošlu tam silné vojsko. Obávám se, že to nebude tak snadné. Mají v rukou už i nedobytný Veligrad. Ty zatracená verbež! Co s tím udělat? Myslím, že je jen jediný člověk, který je dokáže zastavit. Svatopluk. O tom všem. Za svobodu udělá cokoliv. Už jednou ti pomohl. Nikdo jiný nezná Veligrad a jeho opevnění líp, je to vynikající válečník. Zavaž ho slavnou přísahou a
postav do čela své armády, která ho bude hlídat. Ty jsi bystrý, Jajbene. Na kněze je ti škoda. Otevřete bránu! Zdravím tě, Slavomíre. Co po nás chceš, zrádče? Jestli jsem někoho zradil, pak sebe. A ty, kteří stojí před hradbami. Přišel jsem odčinit svou zradu na svém strýci. Bych bojoval s vámi proti Frankům. Vrátili jim všechno, co mě a Moravě provedli. Proč jsi mě opustil? Teprve na jaře léta páně 873 se nový papež Jan VIII. Dozvěděl, co se přihodilo. Tou dobou jsem strávil ve vězení už 2,5 roku. Kdybyste měli slzami odpikat své jednání, museli by téct jako řeka. Kam až dospěla vaše zvířecí krutost a nestoudná drzost, když jste vztáhli ruku na spolubiskupa. A to vše proti rozhodnutí našeho předchůdce, blaženého papeže Hadriána.
Klimente, dorazne. Naume. Kníže. Vítej. Tebe bych tady nečekal. Myslel jsem si, že Moravané všechny franské kněze vyhnali. Vidím, že máš dobré informace. Ale doba se rychle mění. Kníže Svatopluk se přeje, abych tu zůstal. Svatopluk. Jaký je to kníže? Na všech stranách už o novém knížeti vědí a mají z něho strach. Co po mně potom všem čekáš? Jako od svého biskupa? Nevím. Bůh je velký a podivuhodný. Nemyslíš? Děkuju. Otče. Teď už neuhnu. Vítězství! Vítězství! Stejně, jsou to zbabělci. Podepsali mír. Neměli jsme to podepisovat. Na co Frankům odvádět každý rok tribut? Máme se hrbit, když můžeme diktovat? Rozmetali bychom jen na padač. Hlouposti! Co ty víš? Nic nevíš! Chci mít na západě klid. Teď můžeme konečně udeřit na východ. Nejdřív Visla, pak Panonie, území nad Tisou, Čechy. Podrobíme si všechny. Všechny! Války a boje neustaly. Král Ludvík Němec se nehodlal smířit se zradou a porážkou od Svatopluka a vyslal proti němu syna Karlomana se silným vojskem. Svatopluk však Franky opět porazil. Že se nestydíš. Poleď! Krásný meč. Takové meče musíš chovat. Ještě než skončí zima, vyrazíme. Měl by si svolat s ním. S ním? A na co? Rostislav to tak dělal. Před každým důležitým rozhodnutím svolal s ním Moravanu, aby se s nimi poradil. Nikdy nerozhodoval sám. To byla chyba. Rostislav byl příliš svázán starými zvyky. Kdybych se před každým rozhodnutím měl ptát ostatních, co si o tom myslí, nikdy bych se nikam nedostal. Svých otců bychom si měli vážit a ctít jejich moudrost. Kolik zkušeností člověk získá za celý svůj život? Žijeme příliš krátce. Poučil jsem se z jejich chyb.
Na sněmech se jenom žvaní. Kdybych chtěl, stejně bych dokázal zařídit, aby všechno dopadlo podle mého přání. Tak co, biskupe? Požehnáš mi ho? Žehnám životu, ne smrti. Proč si za svého kněze zvolil Vichinga a ne Metoděje? Teď je to cizinec. Pořád se točíš kolem něj a kolem toho Jana z Benátek. Nebylo by lepší, kdyby vzdal přednost slovanské liturgii? A proč bych to dělal? Jsem zvyklý na latinskou mši. Nechápu, proč bych to měl najednou měnit. Mluvíš slovansky, jsi kníže Moravanů. Bylo by lepší, kdyby schodil spíše na naše mše. Lidé to těžko snášejí. Říkají, že se odcizuješ, vyvyšuješ, že se tváří, že jsi něco víc než oni. Ty to posloucháš. Já vím nejlíp, co dělám. Už pak nestačí, že jsem Metoděje přijal jako moravského arcibiskupa. Jistě. Já jen, že to vypadá, jako bys Frankům podlézal. Pak! Všichni jste hlupáci! Kdybych to nechal na Metodějovi, všechny kostely a jejich správa by připadly do rukou církve. I když jsem je nechal postavit já, za naše peníze. Odpusť, kníže, nechtěl jsem tě rozlovit. Nevěděl jsem, že v Bavorsku je to jinak. V Bavorsku zájmy zakladatelů respektují. Biskup je Vladařův kaplan, sluha v duchovních věcech, ne druhý kníže. Já Metoděje chápu. Pro něj to není otázka vlastnictví nebo moci, ale věc víry. Hájí zájmy církve. Stojí na tom, že kostely patří pouze Bohu. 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 Viching mi alespoň pomáhá budovat říši. A Metoděj při každé příležitosti se jen vzpírá a neustále kritizuje. Je to koule u nohy. Jestli Metoděj hájí zájmy církve, já hájím zájmy Moravy. Proň bije moje srdce. Nežehnám tomuto meči, ale celé této výpravě. Zatímco Svatopluk nemilosrdně dobýval další a další území, celé Čechy, Lužici, Panonii, já jsem se svými žáky horečně pracoval na překladu Starého zákona. Všechno má svou chvíli a veškeré dění pod nebem má svůj čas. Je čas rození, je čas umírání, čas sázet, je čas trhat, čas plakat, i čas smát se. Je čas milovat, i čas nenávidět. Čas boje, i čas klidu. Klidu ne. Čas pokoje. Pohleď na Boží dílo. Kdo může narovnat, co on skřivil? V den dobrý užívej dobra, v den zlý si uvědom, že ten i onen učinil Bůh proto, aby se člověk nedozvěděl, co bude po něm. Pamatuj na svého stvořitele, než se přetrhne stříbrný provaz a rozbije se mísa zlatá. Ať bán se roztříští nad zřídlem a kolo u studny se zláme a prach se vrátí do země, kde byl, a duch se vrátí k Bohu, který jej dal. Závěr všeho, co jsi slyšel, Boha se boj a jeho přikázání zachovávej. Na tom u člověka všechno závisí. Veškeré dílo Bůh postaví před soud, i vše, co je utajeno. Ať dobré či zlé,
co je utajeno. Dobré či zlé. Konstantine, bratře můj, dokončil jsem překlad celého písma svatého. Naše dílo je završeno. Amen. Modlíme se. Trojjediný věčný Bože, 40 dnů jsme se připravovali na Velikonoce. Dovol nám, abychom Krista následovali v jeho utrpení a vešli do slávy vzkříšení. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec, Syn, Duch Svatý. Mše se naplnila. Jděte v pokoji. Otče. Ano, Synu. Mám obavy, Otče, co bude dál. Koho považuješ za hodného, aby jednou převzal tvůj úřad a péči o tvé písmo a o boží lid? Zvolil jsem Gorazda. Je to muž svobodný a syn této země. Dobře znalý latinských i slovanských knih. Muž věrný, zbožný. To je moje vůle. Kež se z boží vůle naplní. Můj milovaný učitel Metoděj zemřel 6. dubna léta páně 885 ve věku 72 let. Krátce po pohřbu dorazil na Belgrad papežský legát se zdrcující zprávou. Nový papež Štěpán V. slovanskou liturgii definitivně zakázal. Co se stalo? Jsi obviněný z rozšiřování bludů a porušování papežových příkazů. Čeká tě cesta do Říma. A pak vyhoštění. Jdeme!